Sledujte do Pavlové 2, 3. Odebírejte ho, lajkujte a hlavně sdílejte ho. Lidi, vítám vás The Player 2, 3, teda The Player a z The Player 2, 3 a vítám vás u mého videa, u mého dalšího videa z mé série videí tutorials, ano, nemýlím se, asi ano, takovýto obrázek vidíte, to je tuto hry ALS, je to mé druhé video z téhle série a když je to druhé video, tak je to druhé video a ukážem si opět něco o Minecraftu. A je to jak pracovat s konzolí, spíš na fakách jdou, to je konzole, no. No, řeknu vám, jak to teda udělat. Uděláte to takhle, půjdete na YouTube a zapnete si, napíšete, jak pracovat na Faka Hedě. No tak, napíšete to tam. A tady si jakože kouknete, jak vytvořit server přes Faka Hedu a na všechno se prostě podíváte a na tohle video se prostě dívat nemusíte, takže napište si to tam, ale tady to všechno máte, nedívejte se na tohle video, klidně se jakože nemusíte se dívat, takže se domám na to, budete se dívat se tady. No nic, tak, co bychom si ukázali? Přehled. Klikněte na přehled, bla bla bla. A je to prostě, je to na Minecraft server. No, na Minecraft. A no, tak. Tady máte IP adresu mého serveru, takže se klidně připojte. A co bychom vám to máte ukázat na přehledu, to je jako kdyby, to je na nic, tady máte jenom seznam hráčů, všichni, co tam hrajou. Tady já se třeba připojím. To se připojím. Tak. A třeba napíšu, třeba nevím co. Tak. Jdeme na sem, dáme F5, aby se nám stránka resetovala. A můžeme jít dolů se podívat. A tady vidíte The Player, jsem zeleným. Operátor, zabereme operátora. Nebudeme už operátor. Teď můžete ho kliknout a nastavit jako operátora. To je samozřejmost. No já vlastně ani nemusím. Díky skvělému pluginu Permission X, vidíte, nemám OP. Teď si to napsalo. Konzole dala DOP The Playerovi. No a vidíte, pořád můžu dát game 0, že jo? Co? A vidíte, můžu přidovat. Taky můžu dát fly, klidně. Díky skvělému pluginu Permission EX. Ano, velmi skvělý plugin. Já si operátora opět dám, protože já si ho zasloužím. A můžeme jít dál. Nastavení serveru. V tom jsem se moc nehrával, ale tady jakože nic nemusíte si číst pěkně na houby. Ale tady, když to dáme, tak si mám tady takže raz, dva, tři, čtyři, ano, čtyři další pitomosti se tam vám přidají. Tady to je jakože takový základní nastavení serveru, ano. To je jakože nic, tady máte jenom semínko, tady je co je zakázáno, co je povoleno, semínko, já nemám semínko. Co? Jo, flash zdarma. Co je to? Flash zdarma. Tak, se to bude jmenovat. Co jsem to udělal? Nastavení bylo loženo. A vždycky, když tady něco uděláte, tak budete muset jít na server a napsat reload. A to se vinka to vše komplet a za chvilku se tady objeví The Player, prostě udělá reload a reload complete, no. Chvilku to vždycky trvá. No, tak co teď mám dál? Všechno. Já tady mám všechno povoleno. Všechno. No, ještě mi to třeba jo, no, kromě tady tohohle, online, whitelist je zakázáno, online mod je zakázaný, samozřejmě. No, a můžeme jít dál. Pokročilé nastavení. Máme pokročilé nastavení, no, pojďme. Pokročilé nastavení, tady se zapíše. A pokročilé nastavení. Plánované restarty. Nastavení logování a book mod, to by jakože v tom bych se moc nehrál. Tady jakože bych něco nedělal, tady máte tohle. Já bych se v tom nehrabal radši. Zastavit pokus o restartování po
Je nevyužije. No, necháme to tak. Automatické restarty v případě nedostupnosti serveru. Po... asi... Po 0 minutách, ano. Spouštění parametry. No, spouštění parametry. No, tady to máme. Ukázka. Bla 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 bla. Automatické update. No tak to byste měli mít zakázané, protože bude třeba verze, máte tam verzi 1.7.9 a vyvine se verze třeba 1.10 milionů 1.1.1.1.1 a ono to udělá automatický update, prosím čekejte, teď se můžete připojit, máte starou verzi, a takže to v tom se nehlavejte. No, oni tady mají chyby, já jim to půjdu oznámkovat. 1 chyba, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 10, 11, 12. Co to sakra bylo? Mají tam 12 chyb. Ano, mají tam 12 chyb, za to by mě už učitelka zmlátila a zabila prostě. By mě prostě zebrala sešita a začala by mě s ním mlátit. Dáme startovní serveru. Znova. Za to by mě prostě, to je úplně normální, že? Spouštění, ne, to jsem teďka, tam jsem teďka byl. Tak to ty není. Prezentace serveru. Prezentace serveru. No, tak se podíváme. Zobrazit kontakt serveru. Zobrazit samozřejmě. Obsah kontaktu serveru. Zobrazit seznam. Zobrazit seznam. To bude syn slávy. To bude syn slávy. No a to bychom měli asi jakože všechno nastavení. Základní. Dáme enter. Dáme enter neboli uložit. Tady. Počkáme 5 sekund, to už je. Opět napíšeme. Reload. Tak počkáme. No, jdem dál. Správce souboru, to tady máte ty pluginy a všechno, jo, co potřebujete. No, pluginy. No, takže podíváme se na pluginy, seznam produktů, reference, blablabla. Takže whitelist, blablabla, tam by se moc nehlabal. Wordnedl, tam se můžeme podívat, co to je. Takže ukážeme se podívám se na Wordnegr. Takže tady máme negry, to je negr, Wordnegr. Můžeme jít zpátky. Můžeme jít zpátky. No, tady máme ještě lock. No, nejhlavnější tady jsou asi ty pluginy. No a já tady mám pluginů celkem, kolik tady mám pluginů? PL. Mám tady 2 pluginů, ale 4 funguje, to není fér. Takže co to? Aha, jo. Takže tak, to bychom tady měli prostě pluginy, bla. No, tak. FTP účty, to bych radši tady, jakože máte na FTP účty, ty jsou na nic. FTP účty, bla. Tady jakože se v tom, to není nic základního, ale jakože někomu můžete dát. Co se mi to teď zaplo? Nechci, aby se mi zaplo. No nic, nástěnka serveru. Polešky nástěnky. Server byl restartován z kontrol panelu. No nic, zálohy, no to máte prostě, se vám tam asi po hodině nebo po půl hodině se vám to vždycky savene. Například dáme save. A máme tady milion safeů. Ale nej, co se to tady mám sakra zaplý, tak. Já to vypl, no ne. Tady máme lokálně vzdálená, ale taky to nemůžete udělat. Vytvořit velkou zálohu. Statistiky, tam se podíváme. To je totiž úplně velmi nic. No, statistiky prostě. No tak tady máme počet hráčů na serveru. Největší počet hráčů byl asi 14, ne, 2, 4, 6. No tady prostě největší počet hráčů. Maximálně 6 hráčů. Využití CPU. 3%.
A to je takhle vysoké, vidíte? 3%. A je to velmi vysoký. Využitý rám, tak to ještě větší. Počet vláken. Moc. Počet otevřených souborů. 369. Toto jakože hladina vysoko. Tak tohle je využití místa na disku. Tak to je hodně, máte místa na disku, hele, tady máme. Ale já umírám. Šmejde, to jsi neměl, za tohle zabiju všechny tvé kamarády, tak. Sakra. A máš to. Tak, můžeme jít dál. Dostala se mi to seka. No, protože to je tady kvůli tomu, že nechcem pracovat, aby, jakože kdo vám to nakukal, nějaký debil.